Úpravy zahrad u mateřských škol začínají. Budou se popelnicová hnízda zamykat? Bismarckova věž oslavila 100 let. Papaláše roku vyhlásil festival politické písně. Integrovaný projekt revitalizace zahrad chebských mateřských škol dostal zelenou. V první fázi se nyní začínají opravovat venkovní prostory a hřiště ve školkách v ulici Komenského a Osvobození. V druhé etapě by měly projít úpravou školky v ulici 16. dubna a na Zlatém vrchu. Celkově se do projektu investuje více než 35 milionů, z čehož je 85% dotace Evropského fondu pro regionální rozvoj. Město Cheb a regionální rada zaplatí shodně po 7,5%, každý tedy zhruba 2 miliony 600 tisíc korun. Cílem je jednoznačně modernizace našich školkových zařízení, protože již při prvním pohledu bylo patrné, že školky tuto rekonstrukci potřebují. Především se jedná o zastaralé herní zařízení, které již nevyhovuje požadavkám na bezpečnost. Také cesty jsou ve špatném stavu a vysazená zeleně není v mnoha případech vhodná pro podobné zařízení. Projekt v druhém plánu počítá se zpřístupněním hřišť i pro veřejnost. V některých lokalitách právě není možnost nějakého volnočasového využití pro děti. Kdybychom vzali příklad, tak třeba v okolí Komenského sady není takováto možnost, není žádné hřiště. Tím by se měly vyřešit dva problémy najednou. Po skončení školky a o víkendech bude otevřeno pro veřejnost. Taky třeba u těch mateřských školek tam hrála částečně svoji roli inovativnost toho projektu, protože přece jenom zpřístupnit ty zahrady vlastně široké veřejnosti, nejenom dětem, které chodí do mateřské školky, tak je inovativnost. A velmi odvážný počin, a jsem za to rád. Připraveny jsou projekty na všechny školky, ale vybrali se podle potřebnosti zatím první 4. Město hodlá v projektu pokračovat i do budoucna bez ohledu na získané dotace. Město Sokolov se na základě schválených opatření v oblasti odpadového hospodářství odhodlalo k některým novým krokům. V prvním případě by se mělo jednat o prevenci, která například umožní sdružením nájemníků zažádat o vybudování uzamykatelného přístřešku pro popelnice. Na podporu čistoty kontejnerových stání chce město vyhlásit také soutěž. Že když se oni budou o to hezky starat, bude tam krásný pořádek, takže prvních nejhezčích 10 takových stání dostane každý 5 000. To znamená, v podstatě bude mít skoro ukládání odpadku zadarmo. K dalším možnostem, jak vylepšit vzhled okolo popelnicových hnízd, patří technické záležitosti. Mezi ně lze počítat opatření míst výstražními tabulkami nebo vyčlenění domovníků na úklid. Město zároveň akci, která ho letos vyjde asi na 200 tisíc, doplní o represivní složku. Pojede kukavůz a před ním pojede policie. A už to budeme pravidelně dělat každý přikvě 14 dní, tak zjistíme, že těch nepořádků v podstatě více než dneska. A ty nepořádky, když je zjistíme i hned, tak věřím, že velmi rychle vyřešíme a bordeláři budou dostávat pokuty. Město Sokolov v současnosti vybere na poplatcích za odpad okolo 14 milionů korun. Zhruba stejnou částku dá na likvidaci komunálního odpadu. Výhodou pro občany je možnost uložení rozměrnějších kusů, například nábytku, do sběrného dvora v sousedství technických služeb. Pro obyvatele sídliště Michal je však příliš daleko a tak se uvažuje o možnosti zřídit menší sběrný dvůr přímo na sídlišti. Omezení by mělo být na množství uloženého odpadu na osobu, aby ji nemohli zneužívat například stavební firmy či řemeslníci. 3. červnové odpoledne přilákalo stovky lidí z obou stran hranic na turistický den u Bismarckovy rozhledny na Zelené hoře u Chebu. Důvodem akce bylo kulaté výročí, které v letošním roce rozhledna přivítala. Tato věž slaví v našem městě 100 let v takové podobě, jak ji známe dneska. A myslím si, že je čím dál tím více cílem návštěvníků a turistů, takže tam si myslím, že veškeré prostředky vynaložené byly na místě. V minulosti zanedbaná rozhledna prošla v roce 2005 úpravami, na které město vynaložilo 2 miliony korun. Letos navíc získalo dotaci 800 tisíc euro z cíle 3 na úpravy okolí. Za tuto částku byla zprovozněna jedna z 5 studní a doplněny lavičky. Oslavy 100 let rozhledny navštívilo také mnoho cyklistů. Děti měly možnost si zasoutěžit, dospělým zahrála country kapela. Byl pořádán tradiční výšlap k této věži a
účastnilo se víc jak 500 lidí, včetně tedy zástupců i z druhé strany z Německa, kteří byli naším partnerem v projektu, a pan starosta z Valdzasnu, pan Sommer, přijel osobně na kole. Další záběry z oslav přineseme po skončení zpráv pořadu Bez komentáře. Sokolovský festival politické písně vyhlásil soutěž o papaláše roku. Vítězem se stal bývalý premiér a šéf sociální demokracie Jiří Paroubek. Velké překvapení zažili organizátoři při vyhlašování výsledku ankety. Hlavní cenu si přišla vyzvednout manželka vítěze Petra Paroubková. Chtěla bych vás všechny pozdravit, dámy a pánové, a chtěla bych říci, že mám velkou trému jako na Oscarech. A přijala jsem proto, že ta cena je velice důležitá pro nás. Ani nevím, co říct. Nečekali jsme to, opravdu jsme to nečekali. A musím říct, že nemám slov, nemám řeč, takže děkujeme. Od hlavního organizátora festivalu Miroslava Balatky poté Paroubková převzala stylizovanou cenu keramické plato s vejcem a jmenovkou. Zajímavý program celého odpoledne a večera pro stovky návštěvníků byl spojen s koncerty kapel Švihadlo, legendárních Plastiků a dalších. Projekt úprav komunikací ve městě Chebu zahrnující ulice Palackého, Rígrovu, obětí nacismu a přilehlé vnitrobloky postupuje do další fáze. Nyní je dokončena revitalizace ulice Palackého. Na ploše téměř 3000 metrů čtverečních vznikla nová parkovací místa, byla rozšířena vozovka a provedeny další potřebné úpravy. Nyní se bude zahajovat vlastně rekonstrukce vnitrobloku Krátká Nová Palackého, čili vlastně té vnitrobloku tam za ulicí Palackého, která by měla být dokončena do podzimu letošního roku. Ve vnitrobloku jsou mimo jiné zahrádky, které zůstanou bez úprav. Řešit se budou dvě nová parkoviště s podélným stáním komunikace pro pěší i cyklisty a sadové úpravy. Okolo 50 parkovacích míst bude rezidentního typu pro obyvatele okolních domů. Dalšími akcemi z celého tohoto většího projektu se bude pokračovat až v roce 2010, a to je především rekonstrukcí ulici Rígrovy v celém rozsahu, od vlastně kruhového objezdu u nádraží až po křižovatku s ulicí Dylenská Příkopní, to znamená po Modrý věžák. V Rígrově ulici se kromě parkování budou řešit také úpravy chodníků a zastávek městské hromadné dopravy. V příštím roce by měla být z větší části realizována i rekonstrukce ulici obětí nacismu před 6. základní školou a bazénem. Rozpočet celé akce úprav komunikací je přes 53 milionů, přičemž 85% poskytne Evropský fond pro regionální rozvoj. O zbytek se rovným dílem podělí městský rozpočet a stát. Výstavu nazvanou Sokolov Falkenau 1279 až 2009 připravilo v těchto dnech místní muzeum v prostorách zámečku. Chce tímto počinem připomenout letošní výročí 730 let první zmínky o městě. Spolu s materiály a předměty vztahující se k dějinám města jsou připomenuta také partnerská města Saalfeld a Schwandorf. Hlavní zdroj informací pro návštěvníky představují velké nástěnné tabule s historickými daty z dějin města a regionu. V popředí sálu upoutá pozornost model vodního hrádku, který stál na místě současného zámku a váže se pravděpodobně ke vzniku města. Ústředním bodem výstavy je právě zámek v jeho historických podobách na různých vyobrazeních. Dále archeologické nálezy, zbytky kachlových kamen nebo zbytek dřevěného zámeckého vodovodu. Historii města připomenou různé artefakty jako nosticovské cihly nebo městský znak ze Šramovy kašny. Ve vitríně jsou připomenuta díla sokolovských spisovatelů, jako byl Václav Němec, nebo výtvarníků, které zastupuje nedávno zesnulý Antonín Weinfurter. Vedle umístěný obraz Tonyho Schönekera zachycuje taneční zábavu v hornickém domě. Výstava ukazuje zaniklou čtvrť Butterscheibe, která se dochovala jen na fotografiích a pohlednicích. Reálný socialismus je k vidění na obraze z roku 1959 s názvem Pohled na staveniště v ulici Jednoty. Dva další modely představují město jednak v situaci v druhé polovině 19. století a také územní projekt Starého města. Ten vznikl na jaře v roce 1990 ve stavu projektu a naštěstí nebyl realizován. Nejnovější dějiny města zastupují ukázky z roku 1989, kdy vznikl časopis Inforum. Na místě také běží ve smyčce na monitoru dochované fotografie z dějin města. Výstava potrvá do konce října letošního roku.